was a folktale in the town where I was born about a man called Old Eric. Ve místě, kde jsem se narodila, byl lidový příběh o starém muži Ericovi, že se přiblížil do vesnice a unesl děti, které se špatně chovaly. Mí rodiče mi říkali, že se musím chovat dobře, jinak přijde starý Eric a vezme mě, unese mě. V tu chvíli mě ani nenapadlo, že by to mohl být ten samý člověk z pohádek. Později, ale už jsem si nebyla tak jistá. OK. Takže ten chlap byl Eric. Dobrá. Jak se to projevilo tady v kolekci? Oh shit, tady toho je hodně. To nevím, jestli všechno nazbíráme teda, upřímně. Jestliže ta hra se dá zvládnout za 2,5 hodinky, tak nevím, jak to člověk chce jako nazbírat. Už jenom to čtení by nám zabralo díl. Už teď vidím, že to nebude 2,5 hodinky ani 3 hodinky. Jestli budu takhle překládat, kostrbatě. Já úplně nevím, jak to udělám. Asi pojedu prostě furt a pak nějak ty videa střihnu vždycky a bude. Nebudeme to nějak extrémně zakončovat. Pardon, já to pak spravím, jo? Tak nic. Štíty. Jsou jako dobře zachovalý. Tak jako... Jak to je tak zachovalý? Hodovní síň, nebo co to bylo? To jsou super ty lustry z těch parohů. Nebo větví? Možná parohy, možná větve? Těžko říct. Meče, štíty, helmy. Sice je furt jeden a ten samý aset dokola, ale... Jak teď si připadám trošku teda jako ve Skyrimu. Ale jo, dobrý. Ta hudba. Ona na jednu stranu je to teda jako fajn, že tady nic nehraje, ale... Oh, wait. Jak to, že svítí Co? Jak to, že svíčka tady... Tyhle, a to je dobrý místo, jako... Musím říct, že sedět a mít před sebou všechny... Akorát nevidím na toho týpka, co je tady pode mnou. Ten může... Ten by kul pikle a... Třeba by se mě pokusil zabít a svrhnout a něco. Zajímavé. Můžeme jít sem ještě. Já můžeme jít dolů, OK. Ne, nemůžeme jít dolů, tak nic. To něco bude, že nás to sem... Ne, prej ne. Co to je? To jsou nějaký... Šňůr, jako nějaký shooter na šňůrce. Asi si hráli s kamením, vikingové, co já vím. Dobrá, ta svíčka je trošku podivná, že? Trošičku. Nikde nic. Všude to samý. Tak jdeme ven. No, tohle chci. Aby to tady hrálo trošku. Trošičku. Vy to moc neslyšíte, co? Mám kej pocit. Já jsem to slumil víc v domnění, jakože to bude to. Že to bylo dost na hlas. Tohle tady sakra mělo být, mělo to hrát průchodem celou tou vesnicí. Hrát ta taková ta typická norská, severská, vikingská hudba. A je, našli jsme další příběh. Tak jako budeme fakt procházet barák za barákem a hledat tady knížky? Dobrá. Raker. Příběhy vesničana. Spied a glimmer from the watchtower in night. Zahledl jsem nějaký záblesk, nějakou záři
nějaké světýlko v podstatě z věže v noci. Musí to být podivný rakerský muž, nevím, co je raker nebo raker, muž, který zapaluje znovu svou lucernu. Způsob, jakým se mihotá po okolí ve tmě, mě nutí ještě pevněji stisknout svůj luk. Ale on je tím jediným, kdo udržuje cesty osvětlené a převáží mrtvé. Tak to byl, to normálně udržoval světlo na cestách, no. To bylo taky ve městech, ve středověkých třeba. Zapínali ty lucerny, nebo je udržovali rozsvícený. Dělá to už delší dobu, než si kdokoliv může pamatovat. Ale nikdo neví, proč. Tady nevím, ale vlastně pracuje pouze v noci. Takže ho asi evidentně s ním na oběd nechodí. Prostě pracuje jenom v noci. Nechávají košíky s chlebem před plotem, nebo spíš za plotem, a čas od času, aby ho udržovali najezeného, aby měl nějaké jídlo. A ty košíky jsou vždycky pryč příští ráno. Mě tam máte ta jakože stará angličtina. Vlastně ty košíky s tím chlebem jsou vždycky pryč příští ráno. Jenom v případě, pokud teda to nesleduje, pokud sleduje ty košíky, tak tam zůstanou a vrány to sežerou. Ten chleba, ne ty košíky. Vypadá to, že ať už se snažím sebelíp sledovat starého rakera, on má oči ještě lépe vytrénované a na mě namířené. Okay. No, zajímavé. Zajímavé to příběhy. Dobrá. Takže nějaký starý raker nebo raker nebo kdož to chodí po cestách, rozsvěcí lucerny, převáží mrtvé a krade chleba z ošatek. Ne, bere si chleba. Super starý. Nikdo neví, kdo to je. Nikdo neví, proč to dělá. Nebo vědí, co dělá, ale neví, proč to dělá. Jsme to zase oběhli tady. Tady nic není, tady vypadá nic není. A no prostě to byl nějaký dědek. Pro jistotu se podívám i sem, protože člověk nikdy neví, kde před ním schovají další část příběhu. Dobrá, musíme se vrátit někam zpátky. Třeba sem? Nebo tu jsme přišli? Ne. Oh, tam něco je. Blbá textura akorát asi. Ne, to není blbá textura. To je Espenovo. Musel to upustit. Už jdu, Espené! Sněhulák? Sněhulák. Reflektory. To je jeden z těch reflektorů, co on měl v tom pokojíčku. Espen miloval své odrazky. Sbíral je z časopisů a z boxů s seriálemi a pár jsem mu jich koupil z benzínové stanice kolem domu. Povisil je v záclonách v chatě
a mával baterkou na ně. Nevěděl jsem, co se děje, ale jediné, co jsem viděla, že ten reflektor, který tu odrazku, kterou jsem našla, byla jeho. OK, takže on bude v podstatě, my budeme nacházet tyhle ty odrazky, který on bude upouštět jako drobečky, Jeníčka a Mařenky, a budeme ho sledovat. Dobrá, tady bude nějaký příběh zase, ne? Počkej, můžeme ještě sem? Můžeme sem. Zajímavé, že některé dveře mají Ečko, jakože je můžu otevřít, a některé to Ečko nemají a jenom stačí do nich naběhnout. Ring of Birch. Birch je bříza, myslím, že. Brothers, I found a ring of birch. Bratři, našel jsem kruh břízy. Z břízy. Okay. Co bylo v tom prvním? Jo, bratři, našel jsem beraní roh, jasně. I'll tie this ring of birch tight around her then, said Askeladden. It's too wide, said the princess. Uvážu tento kruh z břízy pevně kolem ní, řekl Askeladden. Je příliš široký, řekla princezna. Nějaká pohádka, nějaký příběh, folklor. A nic mi to neříká Askeladden a princezna. Nebude to asi nic úplně jako... Nebo možná bude, co já vím. Že bych studoval norskou mytologii, ale... Uvidíme, co z toho... No dost často všechny ty příběhy bývají hodně podobný, stejný. I v jiných kulturách a civilizacích, takže... Uvidíme. Ale už se nám tady jako lehce stmívá, to znamená, půjdeme v noci, což bude docela švanda. Už se na to strašně moc těším. Sakra. No já jsem viděl na screenech, že že něco bylo v noci, něco se odehrávalo v noci. Zatím to jako není moc hororový, tak to je v pohodě, co jsem čekal, že to bude horší. Ale... Noc teprve se blíží, takže... Hezký pozadí, no. To je obrázek jenom teda. Samozřejmě. U toho Ethana Cartera, to Vanishing of Ethan Carter, tam prostě hrála ta hudba a dodávalo to tomu takovou jedinečnou atmosféru. Já to k tomu budu docela přirovnávat, protože to je tak jako jedna z mála podobných her, který jsem hrál. Já tyhle příběhovky moc nehraju, nikdy jsem moc nehrál. Takže řekněme, že mám omezenou zkušenost s těma herama, což je na jednu stranu dobrý, na druhou stranu jako úplně ne, ale budu to přirovnávat k tomu. A ta hudba prostě tomu dodávala určitý kouzlo a atmosféru. A já mám takový pocit, že tohle jsou checkpointy asi, ne? Škoda, že to tady nepíše jako game saved nebo checkpoint nebo něco takového. Škoda. Rejpám, ale nejenom abyste měli představu. V pravém sluchátku jsem slyšel to hřmění. A když se člověk jako točí, že jo, jakože doprava za tím hřměním, tak by ho měl najednou slyšet pak i v obou a pak jenom v levém třeba, že jo. Ne, ono bylo slyšet furt jenom v pravém, i když jsem se otočil o 360 stupňů. Espere! Nemůžou být moc daleko napřed. Hele, nechci ti brát iluze, ale v té vesnici jsme se to celkem zasekli, takže jako můžou.
Vypadá docela happy. Tak běžíme. Já tady jako se procházím, protože myslím, že tady jako bude něco zajímavého, něco jako co tady zachytím, nebo nějaký jakože výjev nebo něco, ale... Jo, ten zvuk není přizpůsoben kameře, to znamená... Jenom zkouším, jestli je přizpůsoben postavě. Ne. Ne, není. Ten je prostě fixovaný. To je fixní zvuk někde daný prostě do toho bodu, který my projdeme, tak on zazní. Respektive to zahřmí. A je jedno, jak se otáčíme, natáčíme. Škoda, sakra. Vypadá to, že ten starý bastard zničil ten most. Moc daleko k přeskočení. Ale to skočíš, hele, to je dobrý, to dáš, ne, ty vole, nejsi žádná. Počkej, dáme to. Ne, nedáme. Tak prejnem. Neviditelná stěna. No, není to Dark Souls, že jo, tak nás tady jako asi jen tak něco nezabije. Máme baterku? Kolečko nic nedělá, levý, pravý myšítko nic nedělá. CTRL nic nedělá. Ne, CTRL dělá. 1, 2, 3, 4 nic nedělá, OK. Mohl bych se podívat do toho, do... jak se tomu říká nastavení, ale... jako fakt. Takový potenciál a tak promarněn. Odfláknut. Mě zajímalo, jako, jestli to je jako práce jednoho člověka, vývojáře, to jsem si nekoukal, to jsem si nezjišťoval. Nebo na tom dělá nějaký jako studio o pár lidech, protože jako nic velkého to asi není, žádný jako velký studio to nebude. Asety budou někde stažený že, z nějakého engineu, prostě koupený v balíčku, to nedělali asi extra pro tuhle hru. Nic, proběhneme se. Všechno je tady aktivovaný určitě jako pozicí té postavy, takže... Takže jdeme prostě, no. To je Espenova baterka. A bunda asi. Zajímavý, že mu došly odrazky už. To byla jediná odrazka, kterou jsme našli. Ne, Espene. Neobližuj mu. Prosím. Neobližuj mu. Jdu pro tebe, Espene. Jdu pro tebe. Když máme baterku. A máme i loading screen. A máme i další achievement. Takže to jsou jakože kapitoly. Já mám rád, upřímně mám v těch hrách, je to taky jako kliše možná trošku, ale mám v těch hrách rád, jako když je to rozdělené, jako kapitola 1, 2, 3 a takhle. Když je to takhle příběhová hra, tak se mi to tam líbí. A možná to jako vyžaduju. Dobrá, máme baterku. Espenovi musí být zima bez jeho bundy. To asi jo, hele. Když jsem viděl Espenovu bundu na zemi, připadalo mi, jako že se něco ve mně zlomilo. Najednou jsem si uvědomila, že se to opravdu děje. Byl mi odebrán jeho bunda, kabát, jeho malý kabát. Ležel na tom tmavém, temném místě. Byla jsem jeho máma. Měla jsem ho chránit. Věřil mi. A já ho zklamala. Jako už mnohokrát předtím. Jeho bunda byla symbolem mého zklamání. Slíbila jsem si, že ho najdu a přivedu ho zpátky. Jen jsem doufala, že to byl slib, který jsem mohla dodržet. No to bylo lepší už. Left click, ano, víme. Tak. Oh.
vypadá jak trošku jak Thorovo kladivo obrácený. OK. Já nejsem jako úplně expert tamhle jako na ten na tělesa vesmírný, ale to je měsíc, který my nemáme. Dobrá, takže nejsme. OK. Já to řeknu, je to sen. Zdálo se jí to. Tohle je způsob, jakým ona se vyrovnává s tím, co se stalo. Protože se určitě stalo něco velice realistického, něco velice pragmatického, něco velice na tom molu. Jak byl ten Rusák? To byl spisovatel, nebo dělal divadelní hry a jeho pravidlo, které se využívá doteď i ve filmech a ve všem, znělo, že pokud se ve hře objeví zbraň, tak se z ní musí vystřelit. To znamená, tou zbraní je tady to molo. Ona zmínila molo, nechoď tam, je to nebezpečný. Takže se s tím molem něco ještě stalo. To nebylo jen tak jako pro srandu králíkům. Že? To neskončilo tím, že on šel jenom na molo a tam ho unesl starý dědek. On ho nikdo asi neunesl. On nejspíš spadl a utopil se. A ona za ním skočila a snažila se ho asi najít. Vylovila jenom bundu zřejmě. A to je všechno. A nebo taky jsem úplně mimo a nemám pravdu, ale jakože byla takhle zachovaná vikingská vesnice, neobjevená. Takový divný měsíc, jak poškrábaný od Fenrira, pomalu. Nevím. Vypadá to všechno tak nějak podivně. Jo, to vypadá jak drápanec na tom měsíci. Kdyby Fenrir sám zaril drápy tlapou. Jako norskou mytologii zase jako úplně tak jako neznám, takže nevím, jestli tam něco takového je, že ten obří vlk. Thursvik. Jsem nevěnoval vůbec pozornost těm obrázkům. Takže tady je něco zajímavého. Tady je zřejmě troll, protože trollové jsou velice velice dominantní součástí norské mytologie. Thursvik, to jako Thursday, jako čtvrtek, nebo? Asi ne, co? Nic, jdeme dál. Nás bude nahánět. Ale mám pocit, že to je checkpoint, tohle má jako výborně. A dobrý, to už mi stačí, už je to dost hororový, díky, nashledanou, ahoj. Já jsem tě ráda, Espene. Užij si to. Ne, dobrý, jdeme dál. A začne to tady být asi trošku napínavější. Lehce. Trošku. Jasně, půjdem do dolů. Tady něco. Ten smrad. Espene? Jseš to ty, Espene? To je Espen, našel jsem ho, jdu domů. Ach jo. OK, tohle je Espen, já jdu domů. Čau. What the hell? To pak obličej. Už si přesně vybavuju. To jsou lidské. Už si úplně jako vybavuju, proč nehraju hororové hry. Tady všechno vypadá jako, že to je. Jako, jo, jakože to je.
člověk, když se na to koukáte periférně jenom, a pak když na to, tak je to skála. To je záměr určitě, to vypadá jak fakt jak osoba. Je zajímavé, že ta hra mi neřekla, že jak se mám skrčit, že jsem na to musel přijít sám. O. Troll. To je troll. Oh shit. Oh shit. Oh shit. What? What? You died. Okay. To jako fakt jsme zemřeli? Jako checkpoint? Checkpoint, ok, tak to jsme potentovali. Ale on je výrazně rychlejší než já. Nevím, jak to proběhneme teďka. Ještě by mě zajímala jedna věc, jestli se tady dá jít jako více do... Jestli tady jako víc způsobů, jak to projít. Nebo jestli musím jít tou jednou cestou. Tamhle, ty král. Můžu ho oslepit baterkou? Nebo díky té baterce bude vidět, že jsem tady. Oh, shit. What the fuck is this? To jsou dveře. Otevři se se sebe. Klíč. Hotel. Mě zajímá, jestli mě jako uvidí, když se plížím. A kam šel hlavně? Oh, nikam, tamhle. Tady mě neuvidí. Tady mě neuvidí. O trolech byl i film Lovec trolů se to jmenoval, nebo něco takového. Troll Hunter, myslím, že jakoby v angličtině. Ty kráso. Oh shit. Doufám, že tohle není jeho kadibutka. A že nás nebude považovat za toaletní papír. Když se plíšíme, tak o nás neví. Já mám nějaký pocit, že my musíme jít tam. Musíme počkat, až tady projde, až se tam zastaví. Otočí se. Můžeme jít ještě sem. Pomalu. Ticho. Jo, on si tam sedne. On si tam ještě sedne, ty... Vole, plbko, sedni si. Držím se trlo tak, jako jsem ho v životě ještě nedržel. Oh, sneaky. Co to je tady? Nikdy nevím, jestli to je svíčka, on tady má svíčku.
Kde vzal svíčku, ty bláho? Troll. Světýlko. Vezmeme mu světýlko. To je dobrý nápad. Otázka, jestli jde sem? Ne. To je výlez z té jeskyně tohle? Nebo v les někam jinam? Nebo jsem zpátky tam, odkud jsem přišel. Já jsem asi tam, odkud jsem přišel. Jop. Jop. Fuck. Můj skvělý orientační smysl mě zklamal. Zkusíme to obejít tudy ještě. Hele, byli jsme prostředkem, šli jsme... Wow, ten měsíc, vidíte to? Ty kráso. Šli jsme prostředkem. Šli jsme levou stranou, tak teď půjdeme pravou stranou, vidíme. Už když jsme... Ne, tudyma jsme nepřišli, když... Okej, okay, tudyma jsme nepřišli. A teda zajímalo by mě, kam nás tohle zavede. Ale asi bych se měl spíš vydat jako zpátky, nebo já nevím, protože mi přijde, že jdu někam úplně do háje, kam bych jít neměl. What the fuck? Něco šplouchlo. Ale zase... Oh, tady jsou myče velký. Zase u toho trola je, tam jsou ty dveře a mně to přijde jako, že potřebuju klíč. Když jako nic se tam nenapsalo, tak možná to je jenom slepá ulička. Oh! Gathered Norway to One Kingdom. Achievement. Jsou tři meče, to je nějaký monument, asi myslím, že v Norsku ne, nebo reálný. Je fajn, že můžu takhle jako vylézt nahoru. Skoro. Co je tamhle to? Nad tou vodou. Můžeme do vody? Nemůžeme do vody. Zajímavé. Jsem zvědavý, jestli se jako ještě rozední, anebo budeme hrát takhle jako ve tmě. A teď otázka, můžu jít nahoru tady někam? Vypadá to jako, že úplně ne. Potom teda, co jsem se s tím S... Počkej, tady jsme přišli. Ne, the fuck, kde jsme? Doktor se ztratil. Tady jsme vyšli, ne? Jo. No jasně, to je ta. Počkej, tak jak jsem se dostal k tomu trolovi? Jsme šli takhle. OK. začínáme se ztrácet, to je výborný. Tady vylezeme. A vypadá to, že se rozednívá možná jako lehce, tak počkáme, až
Do slunce vyleze úplně a... Tady totiž jako nevede cesta nahoru, tady vede cesta akorát semhle, k tomu monumentu. A tady je to teda jako lehce, tady nás to možná jako zavede semhle, že by. Tady jsme získali achievement z nějakého jako důvodu. Počkej, tady možná, co je tohle sakra? A je dobrý, že když se přiblížíte jako hodně blízko, tak ta baterka jako nesvítí. Skoro. Jakože teďka, tak. Ale... Tady je... Havran. Či byl Havran? Odinův, že jo? Odin měl Havrana a jedno oko. To vypadá jako, že by měl jedno oko. Jo, tady on se taky jako... OK, co je tohle? Nějaká lyra nebo harfa. To jsou lidi. A tohle byl nějaký příběh určitě. Který samozřejmě víme úplný prd, protože neumíme... jak se tomu říká, runsky, neumíme runsky. Ale, no, dobrá. Tak jo, no tak my asi budeme muset jít jako zpátky a kolem trola, ale trol nás vždycky odchytí a nazdar. A nebo, že by, ne. Ne, tady prostě to je konec, nazdar bazar, čus bus.